Nazdar lidi, zdraví vás Kuvíno, vítejte u dalšího videa. Dneska to bude ze serveru MC Titan a mám tady hosta. A je to pan Frajer, a.k.a. Strudel, a.k.a. Lord Tomino. Pero. Tak. Já jsem po dlouhý době. A co tady dneska budeme dělat na tom serveru, pověz to divákům. Jsi měl říct ty. No, tak teďka to povíš ty. Jo, ty mi dáváš teda. No, zjednodušeně. Vlezeme sem a budeme se mlátit, dokud někdo z nás nevyhne. Takže... To jsi zjednodušil. Přesně řečeno, budeme hrát Skywars mod, který se na tomhle serveru nachází. Já bych mohl vyzkoušet nějaký ty kity, co? Když mám na to ty body. Teoreticky. Och, no. A tak v další mapě to uděláme. Já jsem tam. Co? A ne, já body nemám. No, ty jsi v mínusu, protože to líbuješ. Já můžu za co? No, kdo by za to mohl jiný? Jo, mám dort. A mám torčku. O! Oh! A mám koženou zbroj. A rybu uvařenou. To chceš? To ale vyplatí, to. Ale chtělo by to nějaký luk, a já nemám luk. A já jo. Tak. Dva fishing rod. A já mám diamanty, ale nemám na to krumpač. No. Smutnej Kubíno. To je ten kyblík s vodou tady. Já potřebuju železo. A udělat si pec. Tak, kolik nás tady je? Koukám, že 6. Musíme zůstat jako poslední a já tě pak zase nějak zákažně zabiju. Zákažně nezabil, jsem do toho spadnul do tý... Hele, mám tady asi 3 diamanty, ale nemám pec. Mám strašně moc. Čeho máš strašně moc? Co? Jsi dostal strašně moc na kokos, až bude. Co? Ježišmarja, ten kluk je tak hluchej. Tam, no, že dostaneš na kokos. Ale ty se vždycky v půlce věty vypneš, tak za to já nemůžu. Teďka se mi to laglo. Doufám. Ty se vždycky v půlce věty vypneš. A ale najednou... prosím tě, nedělej z toho drama. Diamantů, teď ti jdu lepat. Ty jo, hele, tamhle se nějaký dva kidi mlátěj. Na tom prostředním. Takže počítám, že jeden z nich asi umře. No, a já potřebuji nějaký dřevo. No, hele, už nás je jenom 5. Tam je tam nějaký kus. Ale tamhle nějaký pan Frajer. Je pak ubisko. Dive. No ne. Rozbej to, dělej. Počkej, moment. Já si tady vyrábím... Co jsem to chtěl vyrobit? Nevíš? Jo, ten luk. Vyrob, ale. Tak. Teď si to laglo a teďka ten číp vůbec nevyletěl. Čím se z toho? No, už. Wow. Teď máš další, pojď si pro něj. Ale tamhle je jeden kit na tom prostředním. Dáme. Tam jíst. Já ho teďka málem sundal. Kdybych mám strašně uchylnej skin. Kdybych ho trefil, tak by spadnul. Pak musím zmít. Jau, on do mě střílí. Ono mě ví. Jau. Au, on mě věděl taky. Hej, on mě zabil. Aha. To se teda moc nepovedlo. Jsem ztratil určitě nějaký bodíky.
Hele, tady se nějaký týpek jmenuje Jolo Penetrace. O, oh, jabadaba Jolo. Hele, tak já na tebe asi počkám. Jak to tam... Penetruje as. Jak to tam u tebe vypadá? Co? Ten šor teď trefí, tak asi už to na dlouho nebude. Ty jo, ale občas se mi to lagne, začíná to nějak zlobit ten server, jako včera. No nevadí. A zase tady každý druhý, co má ve jméně LP. Ano, než na... Já nevím, ale to jsou ale jako většinou originálky. A to se jako divím. Si neuvědomuji, že se to nedá změnit, to jméno. Bych tady nechtěl po tom serveru běhat a mít ve jméně LP. I když bych třeba potom už ty LP netočil. Elribus. Ale nechci spáchat sebevraždu. Já už to kamo má. Co? Tak já se nechám zabít. No tak jo. Ujo, udělám radost. Já nebo já přep... Ej, já tady zatím zapozuju, než ty se to vykecáš tam. Ne, ne vykecáš. Take a selfie. Tady je doktor, David Tennant je tady. Počkej, já se s ním... Aaaaaaaač. To rychlý. Ty jsi vyhrál. Nevím jak. Tady se fotím s Davidem Tennantem. Tady... S Davidem Tennantem, no, to je super. Tak, a můžeme jít. Můžeme jít na další kolo, takže, jsi tady? Round 2! Jdeme na to! Anonymo! A teďka si koupím ten kit. Ale jaký? Tady je jeden, co se jmenuje Hellman, a ten si koupím. Tak jo. Mám 3 TNTčka, zapalovač a lávu. To chceš? Mám už jenom 38 bodíků. Takhle. Co? Dobrý, v pohodě. Nám se to laglo. Povídej něco tam. Bože! To, při bitvě se nemluví, při bitvě se prolívá krev. Tež, pojď sem. To je zase ta samá mapa. Hele, já mám druhý kyblík s lávou a i s vodou a mám 4 TNTčka. Tak to jo. Dalno. Tak teďka vás to bude bolet, až ti TNTčka odpálím. Kde mám ty kalhoty? This... Je tady. Teďka se to laglo, teďka nemůžu otevřít truhlu. Ej, zas tak špatný to není. Ale mám diamantový kalhoty. Já mám jenom zlatý. A nevím, jestli zlatý jsou víc než železný. A mám 2 kyblíky s vodou. Ale chtělo by to si vyrobit ten luk. Takže já jdu teďka na dřevo. Máš celý barák za dřevo. No právě. Tyjo, všim jsi někdy, jak je zlatá lopatka rychlá. To je podle mě rychlejší než diamantová. Ale mluv se mnou. No já s tebou mluvím. Jenom ty mě neposloucháš. A právě, že ty mě úplně ignoruješ. Ne. Ale někdo umřel, nebo jsi to ty? Ne. Dobře. Nevíš, co jsem si chtěl vyrobit? Jo, ten luk? Luk. Ty jak na mě mluvíš, tak já pak to zapomínám. Luchy, jo. Já taky. Tak jo. K čemu jsou ty rachy tle tady? No, ničemu bych řekl. To nemá žádný využití. Já mám šípy, já nemám luk. Kdybych toho týpka trefil, tak by určitě spadnul dolů a umřel. Hele, a někdo ti asi vlez do baráku. Ne, ty jsi tady vedle mě. Ahoj. Ahoj. Hele, tamhle toho týpka, když trefím, tak spadne dolů.
Ty jeden, ty jsi mě trefil a kvůli tobě jsem ho nemohl zasáhnout. A nic, no. Ale mám kyblík s lávou, aspoň. A jdu aspoň někoho něco. Zabít. A 4 TNTčka. Hele, tamhle ti dva se asi spolčili, vidíš, oni jdou spolu. Jau. A kam páčem se ne? Tyjo, já vím, že kdybych je trefil, jak skákali přes ten mostík, tak by spadli. To jednoho zabil. Jo. Teďka umře druhý, protože se tam mlátí. Jo, už umřel. Ale budeme tady číhat zákeřně, až budu se skákat na ten prostřední ostrov. Já nemám světlo a nic tam nevidím, ty. Vůbec nevidím teď. A kde jsi? Co? Kde pak jsi? U sebe doma. A kde jsou ti dva? No to já nevím. Já bych jim mohl připravit trošku výbušný překvapení. Jo, odpal to. Tak jo, jdem vyzkoušet ty naše TNTčka, když už je máme. A kryj mě. Niče! Musíš mě kryt? No, bych musel mít luk, ale... Tak jo. Oni tam jsou zakempený někde, musíš mě teďka kryt. Kryješ mě? U tebe to nemám čím. Bacha, za tebou. Já to zapálím, zapálil jsem to. Škoda, škoda. Bouchlo to? Ne. Jak to, když jsem to zapálil? Nebouchlo, každopádně už jsou tady jenom dva. Já a nějaký ten, který bude zraněný. Tak... Ten Erdigil umřel a teď je tady se mnou. Teďka ji tady vidím. Jeden tady ještě, ten sám vejn, co tě jsou. A mlátí do mě. Svíňucha. Dobře, tak už ne. Teďka mlátím já jí. Jak on je na tom... tuší, on tuší. Jak je na tom ten druhej? Teďka jsem se chtěl zeptat. A zase si vyhrál. Takže jsem ho sundal. Neměl... Dobrý den. Kolik máš těch bodíků? Já se podívám. Já mám 37. Jo. Okay. Když napíšu do chatu, vy. Jo. 21, ne, 26. Tak dáme ještě jedno kolo do třetice. Jo. To vyhraju já. Jo. Hop. Hop. Tady? Jo, já jsem tady. V tom kruhu velkým. Cože? Super, hej, tam nemusíš spojovat ty, hele, tam nemusíme... Tobě. Ježi, tady podle mě ani nepůjde těžit. A tuhle mapu hraju teda poprvý. Jsem ještě nehrál. Mně se to tak laglo, jsem to prokopal a spadl jsem dolů na ten svůj... Hele, jsem zvědavý. Battle has begun. Mám tady tři železa, železný meč, uhlí... A dort mám hlavně dort. A invisibility potion. Na 3 minuty, tak ten já využiju. Nazdar. A teď mě nevidíte. No, vidíš mě? No, nevidím, nevím, kde seš. Teďka mě totiž nevidí nikdo. Aha, když si nasadím zbroj, tak vidět jsem, takže já musím bez zbroje. Aha, ale proto si mě tehdy... Tehdy co? Musíš dokončit věty, Tome. Co? Ty mě tehdy viděl, říkám. Dával já ten invisibility. Kámo, jak ten šrov tamhle dostal tutu? A tohle je tvrzený klej. Oh. Předpokládám, že diamanty tady asi nebudou, co? Fuck. Jak to, že jsi umřel? Nepovedlo. Jsem nezvlád. Co se stalo? Nespadnul. Aha. Pojď. Každopádně oni mě nevidí, já jsem neviditelný.
Byl jsem jeden bod, ne, bože. Nebude, Katastrofa. Já tě pomstím a mám tady diamanty. Zniče. Jo, já nebudu brát ty diamanty, já tam prostě skočím dolů a... Ať teče krev. Sjednám tady pořádek za tebe. Ale já jdu k němu, on teďka netuší, já jsem neviditelný. A teďka když vezmu meč... Tak ho schodím dolů! Tak ne. Ono se to totiž laglo, on utekl zatím. Ale on vůbec neví, ne? Já do něj sekám a jsem neviditelný. A myslím, že... Tušil. Myslím, že tušil. Tušil, že tam něco nebude správně. On se otočil a viděl meč totiž. Ale kde pak seš? Já tamhle už tě vidím. A někdo se jmenuje Ondrášek. No to bude asi ten David Tennant, který je tady bugnutý s dalšíma dvouma. Ano, ne, on uběh, odběh. A tady jsou, tady je ta samá originálka, všichni mají tady skiny. Ještě? Jo, ještě jednu. Máme 16 minut záznamu, ještě teprve. Up. Zase to stejná mapa. Jo, ale já mám kvůli tobě takovou, já mám asi kvůli tobě nějakou smůlu, protože já když hraju sám, tak to úplně vyhrávám. A teďka když hraju s tebou a ještě to natáčíme, tak prohrávám. Tak vyhrávám já, jsem ještě nevyhrál od té doby, co jsme začali hrát. Jsi vyhrál už dvakrát. No ale ne, od té doby, co natáčíme. Jsem nevyhrál ani jednou. Mám zlatý legíny. Já nemám nic, mám diamantový krumpáč. Nemám tak. Meč žádné. Já mám dřevěnej. Zlaté jenom, ale... Mám ani výbavu, co? Šup, a je tady spousta ledu a malý ostrůvky s truhličkama, no. Tak tohle bude asi složitější. Trošku. Tam vůbec se mnou. No, co tady nejsi se mnou, co? Koukám. No jo, já koukám, tady nejseš. Tady ty hře teďka. To hodilo jenom, já jsem na té mapě, kterou jsme hrali předtím, a to ne. Já právě vůbec. Když rozbiješ sníh, tak se z něj stane voda. To je novinka. Nevím, ale vím, že ho musím... Nebo to nebyl sníh, co jsem rozbil. Každopádně já teďka nevím, jak se dostat na druhou stranu. Já tady nemám skoro nic, já tady mám jenom sníh. Jenom sníh padne a co? Ten sníh mi přece nemůže vystačit, abych se dostal na druhou stranu. Máš šance se opačně celou. Jak to u tebe vypadá vůbec? Co? Jak to u tebe vypadá? Já tady bojuju na život a na smrt teď. Umři už, já mám půl srdíčka, ne. Hele, teďka možná jednoho kida sejmu. Ah, on se mi to laglo. Jo, trefil jsem ho. A spadnul dolů. To byly poslední dva, já jsem umřel. Ne, nespadnul dolů, škoda. Ale trefil jsem ho, trefil. Co je samé, tady Sam Vane, tady stojí a čumí mi na bradavky. Jdeš pryč. Jde nějaký tokeny. Jo, já jsem jednoho schodil dolů, já jsem ho trefil. A spadnul. Jsem ho eliminoval. Eliminoval nepřítele a teď seš nekompromisní. Teď jsem eliminoval možná druhýho. Takže už tady jsme jenom dva. Já zase někdo, kdo se jmenuje Danny LP. Sami že tady. Strašný. A teď nevidím toho druhýho, kde je. Ty jo. A jak já se mám teďka dostat na druhou stranu, co? Nechceš mi to říct?
Poradíš No mi? a jelikož tam nejsem, tak ti fakt nepomůžu. No, já jsem tady na ostrůvku, kde je všechno z ledu. A ze sněhu. To vidíš lopatou a z těch skových koulí postav bloky, ne? Na to kašlu, to je složitý. No ale asi budu muset, no. Protože ten druhý A nevypadá, počkej. že by se tam chystal. Jak to bude, no? Tak jo, já si udělám dřevěnou lopatku a jdu na to. A vidíš. A ten druhý teďka se mám s tím zahlít. Docházím spawn. Ty, ale já ho vůbec nevidím na té mapě. Já bych měl aspoň vidět jeho jméno. Ale on podle mě bude úplně někde v hajzlu. Bude tam zakopaný někde. No tady právě že moc možností není. Ale mapa je asi nejhorší z těch, co jsem zatím hrál teda tady. A nevím, tak... Je strašně taková blbá, no. Mám 30 hlíny, tak se snad někam dostanu. Tak jo. Přeji mi štěstí. Jdu na to. Tak, may the force be with you. Royal to an enemy. Pin this globe. Já jsem spadnul! Dobrý, mám tady vodu, takže vyplavu nahoru. Zůstává jenom mě. Dobrý, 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 přežil jsem. Přežil jsem. Ne, zase jsem spadnul, ale mám tady tu vodu. Ten proud mě vynáší nahoru. A ten druhý fakt, ten někde avkuje asi. Tady je nějaká holka, jsem vlastně nějaký, co tady ten kreativ, to je holka napsala, kdo byl, tady jsou samý holky, ty vole. Fakt jo. No, vypadá to tak. A už ho vidím toho druhýho. Ona napsala, prý, kdo první napíše, může se mnou chodit a ty kluci prasli jim tady úplně hladově, já, ne, já, prosím, já, fakt jo. Povětšej. Ale už ho vidím, už ho vidím. Tak ho sundej už, konečně. Tak moment, moment. To není jen tak, mám už zase někam zalez. Co to je tohleto? Ne! Ne! Já jsem střelil sám sebe šípem. Jak můžeš střelit sám sebe šípem? Já jsem chtěl postavit hliněný blok pod sebe a to zvládnou je nejlepší profesionálové. No, jenom já. Tak kde teďka no. Jsi? Já teď chci udělat jenom, já jsem v tom creative modu, jsem se tam vlezl. Aha. No stejně Jo, už to že asi, jsem... stejně už to asi ukončíme, protože už máme celkem já dlouhý nevím, video. Ty to počítáš, já jenom jsem plný otrok, co tady hraje. No tak, tak to teda. Já k tobě vydeš. Tak jo, přijď ke mně, až se můžeme rozloučit společně. Jsem na lobby. Jseš na lobby? Tak počkej, já tam jdu. Už běžím. Tak kde pak seš? So evil. Já běžu ze zadu. Ne, he. Ne, to je nechutný. Takže já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, zanechte like, pokud ne, zanechte taky like a... We don't care. U dalšího videa, ahoj. Nazdar, ty vero.